Ve čtvrtek 19. května přijal do našeho města hejtman Středočeského kraje doktor David Rath. My jsme Davida Ratha zastihli v oblastní nemocnici Příbram, kde byl přítomen i starosta doktor Josef Řihák. Toho jsme se zeptali, jaký je účel návštěvy hejtmana v Příbrami. Tak pan hejtman navštěvuje často město Příbram. Dneska přijel teda především pouze do nemocnice, aby se ujistil o tom, že ty rekonstrukce probíhají tak, jak mají. Ujistil se o tom, že je všechno v pořádku a že pokud všechno dobře půjde, tak tato část by možná mohla být v listopadu hotová. Samozřejmě dotkli jsme se v průběhu té návštěvy, ještě se dotkneme několika záležitostí týkajících se Příbrami. Určitě budu pana hejtmana informovat o tom, že dneska jsme otevřeli slavnostně kruhové objezdy, na který kraj nám dal téměř 2,5 milionu korun, a jednáme průběžně s panem hejtmanem a s panem ředitelem, a je tu i ředitel záchranné služby, o možnosti výměny majetku. To znamená, město má budovy škol, zřizovatelem středních škol je kraj, tak chceme tuto věc dotáhnout, protože mě velice mrzí, že před loňskýma volbama, těsně před volbama vinou Občanské demokratické strany, prostě tyto věci neprošly, a myslím si, že to činí potíže nejenom těm školám, městu, ale i kraji. Tak já věřím tomu, že teď konečně po volbách se dohodneme a kraj přijde s rozumnou nabídkou, my dáme rozumnou nabídku a počítám, že do konce roku bychom toto všechno stvrdili hlasováním na zastupitelstvu. Pane řediteli, jak jste spokojen s prácemi a která oddělení pan hejtman dnes navštíví? Navštívili jsme monoblok D3 nebo křídlo monobloku D3. V přízemí jsou ambulance. V dnešní fázi je to všechno vybouráno, takže předpokládám, že tak během měsíce se začnou teprve ty vlastní konstrukční práce. Ty ostatní podlaží jsou lůžkové stanice, které budou ve standardu pro 2- a 3-lůžkové pokoje, ale nad standard 1-lůžkový v takovém modelu, který je vidět případně na plakátech, které jsou v naší nemocnici. A věřím, že pan hejtman byl spokojen, protože já jsem spokojen s postupem prací, byť jsme měli nějaký skluz v zahájení, tak všechno nasvědčuje tomu, že by stavba měla být dokončena koncem roku. Tak jsem docela spokojen, protože stavba, respektive rekonstrukce, je v plném proudu. Rekonstruujeme starou část monobloku, kde byla lůžková část. Bude tam dále lůžková část, 80 lůžek, ambulance, především tedy chirurgie a ortopedie. Zhruba do jednoho roku pacienti získají k dispozici velmi kvalitní, chci-li říct dokonce nadstandardní pokoje, 1- až 3-lůžkové s vlastním sociálním zařízením, tedy záchodem a sprchou, na skutečně té nejlepší, nejmodernější úrovni. Takže myslím si, že to příbramskou nemocnici posune zase o značný krok kupředu. Kolik kraj bude investovat? Je to investice, kterou řeší kraj, a je to částka kolem asi 200 milionů korun. Pane řediteli, 29. května se opět bude konat zajímavá akce, a to pro děti, protože divadlo bude patřit dětem. Ano, 29. května již po páté bude patřit divadlo dětem. Akce začíná tak jako každý rok v 9 hodin ráno a končí v 18 hodin večer. A zase to bude den plný her, atrakcí, pohádek. Takovou zvláštností bude, že se tady bude pohybovat i krteček, který snad do té doby vyletí do vesmíru. Budou tady různé kapely, jak dětské, tak dospělé. Budou tady třeba klauni na chůdách, budou tady normální klauni, bude tady spousta soutěží a dokonce
se nám podařilo i nasmlouvat díky penězům soukromých sponzorů i Autodrom, což si myslím, že vždycky je takový ten vrchol pro ty kluky do těch 12-13 let, ale i pro holčičky a možná i pro některé tatínky na těch poutích, ať matějských nebo jiných. Bude chybět nebo nebude chybět vojenská technika? Bude tady vojenská technika, budou tady samozřejmě hasiči příbramští, kteří s námi vždycky spolupracují, bude tady ukázka výcviku psů, bude tady třeba i horolezecká stěna a další věci, které tady ještě nikdy nebyly. Samozřejmě, že tady bude vláček, budou tady koně, tady, když se podíváte, tak těch akcí je strašně moc, já bych nerad na něco zapomněl. Bude se vyhodnocovat i soutěž Vybarvi si svého klauna, ty ceny jsou opravdu nádherné a myslím si, že ti, kteří to vyhrají, takže budou velmi potěšeni, jako my jsme potěšeni z těch obrázků, které docházejí. Připomeňme tady divákům ještě jednou, kdy se akce Divadlo patří dětem a v kolik hodin bude konat. Tak akce je 29. května, což je neděle, začíná v 9 hodin a končí v 18 hodin a já bych i touto cestou rád poprosil všechny obyvatele těch okolních ulic, kde prostě ty uzávěry na tento jeden den budou, aby prostě měli tu trpělivost a těm dětem to prostě dopřáli, protože bez uzávěry těch ulic to opravdu nejde, to by mohlo dojít k docela si myslím věcem, který bychom si nikdo nepřáli. Takže všechny zvu a doufám, že nám vyjde počasí tak jako loni a budeme se všichni těšit. Ještě bych chtěl říct jednu věc. Letos se i do té akce zapojil spolek Ve čtvrtek, který nám pomáhá organizačně, což je strašně fajn a já bych mu z tohoto místa chtěl hrozně moc poděkovat. My děkujeme za informace. Naschledanou. Mějte se hezky. Naschledanou. Pane starosto, občané v domě s pečovatelskou službou v Brodské ulici si mohli vybrat fasádu na svůj dům. Už se tak stalo? Ano, stalo se tak. My chceme jít cestou ankét, aby nám lidi řekli, jak v Příbrami, co chtějí udělat, některé věci. A jak jsem říkal, dostal jsem na výběr ze 4 barev a udělali jsme anketu v DPSC v Brodské ulici a zúčastnilo se zhruba 70-80% obyvatelů tohoto našeho sociálního zařízení a ze těch 4 barev si vybrali barvu, je to ta žlutá barva, kterou tady vidíme, takže jsem rád, že jsem měl stejný vkus jako oni, takže 80% těch, kteří se zúčastnili, vybrali tuto barvu a samozřejmě my to jejich přání jim splníme, poněvadž tam nám probíhá rekonstrukce, to znamená zateplení, výměna oken, a plus teda samozřejmě fasádu nabarvíme do té žluté barvy, ale děláme tady i novou vzduchotechniku a na poslední chvíli ještě jsme se rozhodli, že tady opravíme balkóny, takže tato investice se nám navýší zhruba o 800 tisíc korun, protože když už tady máme lešení, všechno děláme, tak tady uděláme ještě nové balkóny. Pane starosto, v nedávné době si začali opravovat a zkrášlovat kruhové objezdy ve městě Příbrami. 4 už jsou hotové, nicméně lidem se určitě líbí, ale říkají, že by bylo možná lepší, kdyby se více opravovaly silnice po zimě, výtluky konkrétně. Tak ono jich je 5 hotových, protože jeden jsme udělali v té první vlně, kdy jsme na to dostali zhruba 80% od kraje na ten první, který se dělal ten kruhový objezd, ten se dělal u archivu. A tyto 4 jsme už dodělali všechny v našem městě. Chtěl bych říct, že dostali jsme na to 95% dotace. Ty 4 stály 2 miliony 400 tisíc korun a z toho město Příbram platilo 125 tisíc korun, což si myslím, že je pro nás výhodné. A nelze to směšovat s opravami, protože na opravy jsme teď pořídili na ty výtluky stroj, který už příbramáci mají možnost vidět v ulicích, ten už nám asi zhruba týden funguje. Pořídili jsme ho, teď jsme ho doplatili za 2,5 milionu korun a používáme ho téměř každý den. Ale ono je vždycky o tom, ten problém je tam, kde můžete a jak sehnat peníze. Prostě na Středočeském kraji, město typu Příbrami, to znamená, máme 35 tisíc obyvatel, nemůžeme sehnat ani v evropských fondů peníze na opravy chodníků, silnic, to prostě nejde. A my jsme se rozhodli, že abychom aspoň něco čerpali přes životní prostředí, přes Středočeský kraj z toho grantu, tak jsme vymysleli tyto kruhové objezdy a já si myslím, že jsou velice pěkné. Takže nelze to směšovat s
tím, proč jsme nežádali třeba, to jsou peníze do životního prostředí, ne do silnic, tam nejsme schopni nic sehnat. Nám se podařilo sehnat a Příbramáci viděli například IPRM, protože jsme teď otvírali tu druhou fázi, takže z IPRM, z integrovaného programu rozvoje města z evropských fondů, jsme dělali třeba ulici Bratří Čapků a teď celý okolí kulturního domu, to jsme dělali z evropských peněz a tady na ty chodníky a silnice jsme dostali 80%, ale jinak jakoby český grant žádný na to neexistuje. Kdyby existoval, určitě bychom do něj šli, ale když už jsme u těch silnic, tak jsme se rozhodli, že opravíme další dvě ulice z městských peněz, tam nemůžeme sehnat, jak říkám, dotace na to a budeme dělat ulici Mariánskou a Žežickou, tady budeme dělat nové povrchy v částech těchto ulic zhruba za 2 miliony korun. Takže troufám si říct, že v současné době se nikdy neupravovaly chodníky silnice v Příbrami tak, jak se opravují letos. Ještě určitě stojí zmínku, že je opravený chodník a silnice kolem kotle, tedy na náměstí 17. listopadu u kulturního domu a ještě v neposlední řadě v ulici u archivu, jak jste zmiňoval. Ano, ale tady jsme, to se všechno dělalo, ale tohle to už byly z evropských peněz. Také je velký nedostatek v současné době, protože je velký počet dětí s mateřskými školkami. Nicméně město má nějaké nové řešení. My jsme se teď ve vedení města rozhodli, že bychom chtěli, pokud budeme mít dost finančních prostředků, já věřím tomu, že ano, tak bychom chtěli udělat jednu novou mateřskou školku. Mám tady již některé studie a chceme ještě s odborníky o tom ty věci konzultovat. Jednu mateřskou školku v Příbrami, která by měla možná kapacitu 50 až 100 dětí. Prostě myslím si, že tu situaci příští rok musíme vyřešit a příští rok budeme muset otevřít jednu školku v našem městě a pomoct tím maminkám s dětma, protože ta situace není dobrá, i když spousta měst je na tom hůř než město Příbram, takže určitě příští rok postavíme jednu mateřskou školku. V současné době nám vyhrává varianta, že bychom ji udělali, jak byla osmá základní škola z jednoho toho pavilonu, připravuje studii, uděláme projekt, seženeme peníze a příští rok zcela určitě se domnívám, že bude stát, protože je to určitě nutnost. A když jsme v tom, že tady teď zateplujeme, opravujeme domovy s pečovatelskou službou, protože to není jediný domov na Brodský, který opravujeme, děláme i v průběžný, udělali jsme Jana Drdy, postupně všechny tyto sociální, nebo chcete-li tyto DPSky, domovy s pečovatelskou službou, zateplujeme, opravujeme, tak si myslím, že teď nazrál čas k tomu, abychom příští rok postavili i mateřskou školku. Věřím tomu, že se nám to povede. Pane starosto, v neposlední řadě se zeptám i na jízdní řády, které v současné době plní schránky u domů všech občanů. Nové jízdní řády jsou hotové, splňují všechny požadavky, které si město dalo? No, všechny požadavky. My měníme jízdní řády zhruba jednou za půl roku. Občané nám píšou připomínky a znovu je vyzývám, pokud máte připomínky, pište to v průběhu roku panu Škaludovi na náš odbor investic a dopravy. A my potom ty připomínky bereme a samozřejmě konzultujeme s odborníky a měníme podle toho jízdní řád. Nikdy neuděláte jízdní řád, aby se líbil všem, protože někdy uděláte nějakou změnu a hned v dalším vám lidi 3-4 napíšou, že ji chtějí udělat jinak. A my, protože se jednalo poměrně o rozsáhlou změnu k 1. červnu 2011, tak jsme si jako město dovolili nechat vytisknout tyto brožurky, tyto publikace, kde je všechno popsáno, uděláno a zdarma dostali všichni Příbramáci tyto jízdní řády do kastlíků. Na koho se nějakého důvodu nedostalo, tak bych chtěl říct, že zcela určitě budou na našem informačním centru tady na zámečku, můžou si opřít vyzvednout ty mimo příbramští, kteří používají na svým městskou hromadnou dopravu a já si myslím, že je vždycky dobré takto občany o těchto změnách informovat a věřím tomu, že ty peníze, které jsme do toho vložili, tak byly ku prospěchu právě těch lidí, kteří používají naše MHD, městskou hromadnou dopravu. Já děkuji za informace. Naschledanou. Já také děkuji. Hezký den. 17. května odpoledne se na dopravním hřišti v Příbrami konala zajímavá zdravotnická soutěž.
Jedná se o soutěž hlídek mladých zdravotníků prvního stupně, kterou pořádá Červený kříž. Je určena dětem prvního stupně základních škol. Kolik dětí se zúčastnilo? Celkem se zúčastnilo 25 dětí, máme 5 hlídek. Jak soutěž probíhá? Děti mají celkem 5 stanovišť, na každém z nich plní úkoly, mají tam namaskované zraněné a posledním stanovištěm je test v první pomoci. Tato soutěž jistě nekončí, ale vítězové z této soutěže pokračují dál. Ano, vítěz našeho oblastního kola se zúčastní krajského kola, které se pro letošní rok uskuteční v Kutné Hoře. Závěrem bych ráda poděkovala našim sponzorům, kteří nám dali sponzorský dár, který nám umožnil nakoupit dětem dárky. Dobrý den, vážení diváci, po 14 dnech vás opět vítáme u rybářského okénka. Já se zeptám, Mláďo, prvně, byl jsi na rybářských závodech? Nebyl, protože jsem musel být v práci, takže tentokrát mi to nevyšlo, protože se tam nachytalo se celkem dost ryb, ale nebyl velký, ale zaplať pán Bůže aspoň něco. My se dneska budeme věnovat činnosti, která je úzce spjatá s rybářstvím, a to je kempování, tramping a podobně. Ty máš tady připraveno nespočet věcí, které se pro tuto činnost hodí, takže pojďme si je blíže a představit. Tak samozřejmě začínáme, máme různé bivaky, různé stany, deštníky, to už jsme si ukazovali minulé, hlavně deštníky se zástěnou, což je šikovný, že když se tam nesmí stanovat, že člověk může být skrytej a přitom ta zástěna, že tam nefouká ani neprší. No a samozřejmě i rybáři jsou trochu pohodlnější národ a používají to jenom rybáři, tak vidíte, že do opravdu různých křesílek, které jsou polohovací, každá noha je vysunovací, takže si může každý vybrat. A nesmíme zapomínat na rybářskou klasiku. A to bych chtěl ukázat, to je vlastně klasička židlička, kterou když jdeme do opravy dál k vodě, takže ji můžeme použít, lehce se to nese a hlavně, co se nám podařilo sehnat, že i takovéhle židličky se dělají až na 140 kg, což si myslím, že je úspěch, protože přece jenom je vidět, že, že náš národ trochu sílí a trochu tloustne a váží víc. Ty a nejenom ty jezdí na delší dobu, třeba i na týden, nebo to tam už se potom hodí i daleko jinačí vybavení, jako je třeba vařeč a nádobí a podobně. Samozřejmě zase jsou tady cestovní, různé cestovní soupravy, tady jsem třeba připravil nádobí, vidíte i s konvicí, hlavně je tady vařič, který je na malé propanbutanové bombičky, máme ještě i na menší, nesmíme zapomínat na svítilny, hlavně na svítilny, třeba i v malém. To může mít čelovku, ale i malá svítilnička nám dokáže osvětlit prostor, buď na stolku, anebo hlavně, protože už začíná, blíží se 24 hodinových chytání, takže potřebujeme mít osvícení místo a nesmí to být skleněný. Takže vidíte, že je to umělá hmota, je to malý, ale jsou to diody a krásně to svítí. Pro náročné zákazníky ty tady máš připravenou i přímo servírovací soupravu. Tak ten se... Ano, zase, protože někdo si samozřejmě potrpí i na trochu za jedno, je to hezky zabalený, vypadá to i pěkný, by to byl hezký dárek. Je to jak s talířema vlastně příbory anebo normální set, kde jsou vlastně termoska, hrnky, slánka, zase jsou tam žičky. Je to vynikající věc, říkám, ale je to perfektně dobře zabalený, takže to nezabírá místo a přitom je to šikovné. Ty taky, aby jsme se dostali k tomu hlavnímu, co mě tady zaujalo, protože přece jenom jsme u vody a k vodě je člun a za náma je jeden špičkový člun nafukovací. Ano, nesmíme zapomínat, že kolikrát přijedeme k vodě a zvlášť teda my rybáři a vlastně stěhujeme se dál, protože autem se tam nedostaneme, pěšky by to bylo daleko, takže se používají tak klasické gumové čluny. A tohle jsem připravil zase, vidíte, že je to nafukovací člun, ale což je velká výhoda, má pevnou podlážku, takže doopravdy ho můžeme používat na zakrmování, chytání na přívlač a vzadu je to připravené, že tam můžeme dát jak elektromotor, tak dokonce i benzínový motor, protože to má pevnou záď a tohleto čelo udrží až motor do 5 koní, to znamená, že na co nepotřebujeme papíry, to znamená ten 5 koňák, takže tam můžeme suverénně dát a pokud pojedeme třeba 2-3 kilometry, vidíte, že to celkem dělají se větší i menší, takže se nám to bohatě vejde věci. A jde to buď vyfouknout, anebo to převážet na střeše auta? Ano, jsou lidi, kteří to převáží přímo, záleží, jaký mají auto přímo na střeše, tam to třeba jenom dofouknou, anebo se to nechá samozřejmě vyfouknout, složit do kufru. Za náma potom je nespočet lehátek, ty jsou také ve velké míře a k lehátkům patří spacáky a stany.
Zase samozřejmě, že nebudeme spát všichni podál sedačka, pokud tam jsme na týden, protože kolikrát se dělají ty rybářské výpravy nejenom na 3-4 dny, ale třeba na 10-14 dní, tak trochu toho pohodlíčka a výhoda je u těchto lehátek, kde jsou na nožkách, takže do toho stanu se nám vyjde hromadu věcí, protože to můžeme dát i pod lehátka. Takže samozřejmě třeba ten stan máme menší a spíme tam dva, takže a ty věci potřebujeme, pokud chytíme počasí, třeba jako je teďkon, vidíte, že každou chvíli zaprší, i když hlásí teda konečně že vylepšení počasí, takže těch lehátek se dělá nepřeberné množství. A zase těch spacáků. Samozřejmě jsou tady spacáky, které jsou do těch kolem té nuly, to vidíte, že je to opravdu normální klasický spacák, anebo pak jsou spacáky, zase, že si, to si ještě pak jenom ukážeme rozbalený, že vidíte, sice je to větší bágl, ale opravdu tam se nemusíme bát, i když ráno přijde ten mrazík 4-5 stupňů, a což kdo jezdí v dubnu, v květnu, a nebo pak v tom říjnu, tak není problém u té vody, ten nám se jako podařilo, že jsme tam byli a bylo 7 stupňů, ráno jsme se zbudili, bylo 7 stupňů, takže pokud budeme mít slabý spacák, tak každý. No, záleží, jak kdo je zimouřivý, ale já teda určitě radši teploučko. A protože většinou jezdíme autem, takže v objemnější spacák se nám do auta určitě vejde. Není to těžký a doopravdy buď jedeme autem, nebo vidíte, že to dáme do té lodi, takže se tam krásně dostaneme. A nesmíme zapomínat ještě na různé kabely, zase jsem tady připravil, je toho prostě nepřeberné množství, každý se může vybrat buď takovouhle obrovskou kabelu, obrovský batoh, anebo pak vidíte, že tyhle ty kabely doopravdy je to velký, může menší na drobnosti, je to i se sedačkou vlastně taška, která dá, ale říkám, je toho nepřeberné množství, každý si musí říct, ano, vozím toho hodně nebo vozím toho málo, asi tak, no. Ne, všude se dostaneme k vodě autem a potom je vhodný i batoh, co ten? Zase, z batohu vidíte, se můžeme podívat třeba tamhle, máme větší, menší přívlačové batušky, proto nesmíme zapomínat, že za necelý měsíc, vlastně za měsíc nám začíná přívlač. A takže zase i u těch batohů je šikovný, že to jde na záda, pak se dělají třeba i brašny. Vidíte, že je to brašna, zase je to vlastně, můžeme dát na záda i do ruky, je to zase i přes rameno. Říkám, tyhle kombinací je strašně moc, ale to chce, aby ten rybář si doopravdy vybral, protože každý má rád, ví, že to nosí víc. A to svý pohodlí. A samozřejmě má i to svoje pohodlí, jestli tam to bere víc, míň, a hlavně, jestli chce mít rozdělený věci, nebo ne. Tak my se pojďme podívat nyní na nějaký ten pohodlný spacák. Můžeme se podívat. My nyní stojíme u jednoho rozloženého spacáku, který je na omak velice příjemný. Je to filcový materiál, vevnitř je také krásné teploučko. Ano, je to vlastně ten flís, vevnitř vidíme sami, jak hřeje. Výhoda je to, že zase je tam i polštářek, který se nechá i vyndat, to znamená, že se to nechá krásně vyčistit a vyprát. A šikovný potah, doopravdy z pevné nepromokavé tkaniny. A zase, aby přece jenom ten venek dobře se skládal, tak je ten udělaný z nepromokavé šustiákoviny. Je to vlastně, neváží to moc, ale co jediná výhoda, teda velká výhoda, ne jediná, ale velká výhoda je to, že to má 2,35 na 92, což je, protože většinou ty spacáky se dělají 80, a co si budeme povídat, jak jsme si říkali, že náš národ trochu tloustne, je širší, takže doopravdy těch 92 je ideální, protože když se tam otočíte, tak pak tam nejste zauzlovaný, že se to můžete vylézt a nechá se zase rozepnout po obou dvou stranách jako deka až dolů. Takže i když chcete zleva nebo zprava, tak ho rozepnete a ležíte na jakékoliv straně. A říkám, pak může samozřejmě se používat takovýhle slabší, vidíte, že je to zase úplně jednodušší materiál, je to kolem, říkám, do té nuly nebo do těch 5 stupňů, to bohatě stačí a je zase je to přes 90 cm šíře, což je důležité. Protože to má přes 2 metry, je to určitě vhodné i pro lidi, kteří mají 190 a výš. Ano, protože dělají se spacáky vlastně a píše se tam třeba, že má 185, lidi si říkají, mám 180, to stačí, ale nikdo nebere to, že vlastně že je to braný i s tím polštářem, takže ta hlava, i když přijde trochu chladno, takže ji můžeme vlastně skovat, nebo je to vlastně šikovný proti těm komárům nebo takhle. A doopravdy chce to přes ty 2 metry, protože aby jsme se tam dobře vešli a bylo to pohodlný. Protože jsme v rybářském okénku, mě to přece nedá, abych se tě nezeptal na nějaký nový prut? Ano, a zase jsem připravil, je to takzvaný multipicker.
A je to takzvaný, je to multi z toho důvodu, že z tohohle pikru buď uděláme, je to vlastně na způsob feedru, ale kratší na ty menší říčky, třeba jako Skalice, Lomnice a je tam listí, anebo chodíme chytat do opravy, kde jsou stromy a potřebujeme každý. Ale je tam šikovný to, že můžeme vlastně prut zkrátit hned o 30 cm, buď máme 2,40 nebo 2,70 a je to velká výhoda jak na ryby, tak vlastně na tu vzdálenost, co potřebujeme hodit. A nesmíme zapomínat, jsem připravil ještě novýho krasavce, to je naviják, ale vidíte, že je to naviják vlastně s volnoběžkou, takzvanou, někdo tomu říká ta bojová brzda, jo, a ten bajtruner, ale podívejte se na tu cívku. Aby jsme mohli docílit i vyšších hodů a nepotřebovali jsme nějakých 300-400 metrů, takže tady se vejde tak 150-200 metrů cívka, ale čím větší vlastně objem, tak tím lepší to lítá. Je to krásný naviják, doopravdy na takovéhle ty pikry, feedry, bohatě to stačí. Mám to samý vlastně i s tou samou cívkou, jenom s přední brzdou, že je to vlastně bez bajtruneru, takže je to vlastně i trošku menší. Ale zase spousta lidí dneska je zvyklá na ten bajtruner, takže je to perfektní kovová cívka, krásný chod a doopravdy prostě naviják, který si to zaslouží. Takže to by bylo, vážení diváci, pro dnešek vše, a protože za necelý měsíc tady bude ta hlavní sezona, my se příště budeme věnovat určitě dravcům. Samozřejmě, protože ta příprava musí být a vlastně nervozita stoupá, už je vidět mezi rybářema, jak se připravujou, a hlavně 24-hodinový vlastně lov, což bude perfektní na vodlíku i na jiných vodách, takže se těší na slunce, na štiky. No, je to prostě to hlavní, co pro toho rybáře může být. Takže za 14 dní naschledanou. Naschle. Jestli chcete, můžu vás svést. To je od vás milé, ale bydlím daleko. To není vůbec problém. Dobře. Chcete jít nahoru? Ne, já jsem chtěl jen... Renault Megane s klimatizací a povinným ručením již od 199 900 korun. Elektrotrhové dušníky je obchod s více jak 15-letou tradicí. Nabízíme svým zákazníkům široký sortiment domácích a vestavních elektrospotřebičů a audio-videotechniky. Nově jsme pro vás otevřeli kuchyňské studio s německými kuchyněmi vysoké kvality a špičkového designu. Na námi prodané výrobky zajišťujeme záruční i pozáruční servis. Nabízíme množstevní i věrnostní slevy, akční nabídky, prodloužené záruční lhůty a další výhody pro naše zákazníky. Kvalifikovaný personál vám odborně poradí a vlastní dopravou doveze zakoupené zboží až na místo.